dáme si vodu, dáme si loďku, tak a jedem! Nazdraví zdarek lidi, zdraví vás Ryder a já vás vítám u nového videa z Minecraftu a dneska si zahrajeme Ranked Skywarsy a já bych vám chtěl ukázat jednu novou taktiku přímo na Skywarsy. Nevím, jestli se to bude hodit na Ranked Skywarsy, ale uvidíme, třeba to bude mít nějakou výhodu. Tak jo, já doufám, že se vám video bude líbit a pokud byste chtěli víc takových videí, tak určitě nezapomeňte dát like, ať vím. Ok, snad nám to vyjde, snad to bude všechno v pohodě. A už se celkem těším, tak jo, tak jo. Ok, tady počkej, tady byl krafťák, ne, tady je nahoře někde. Tak jo, máme tu crafting a jdeme to vyzkoušet. Možná těm chytřejším už to dojde teďka, když vidí, co si tady právě dělám. A ok, tak jo, jdeme na to. Snad nás nikdo neschodí. Teďka naším hlavním cílem je se dostavit co nejrychleji nahoru a co nejvýš. Ono to je jenom semka, ok, tak tady to bude jenom na nějaký různý mapy, podíváme se, a jak vyskočíme, a jdeme na to, jdeme do středu fightu. Wow, pojď sem, oh nice, tak jo, vyšlo nám to krásně jsme se proletěli, úplně takový padák, prostě, já tomu říkám padák, každý si to pomenujte jak chcete, ale pro mě je to prostě taktika padák. Ok, tak jo, konečně se mi podařilo najít jinou mapu, protože třikrát za sebou jsem měl úplně stejnou mapu, takže konečně je tu nějaká jiná mapa. A snad se nám to podaří stejně jako minule, já doufám, že jo. A vlastně jak jste si mohli všimnout, tak jediný co k tomu potřebujete, takhle vlastně loďka, dřevo a kýblík s vodou. Pak jenom krásně si doletíte prostě na další ostrov a jako důležitý bod je to, že musíte prostě těsně předtím, než dopadnete, vyskočit z té loďky, jinak vás to zabije. Nebo prostě dáte si fall damage a může vás to i zabít, pokud je to fakt hodně velká výška. Tak já doufám, že to chápete a myslím si, že jo. Jak to tady uděláme? Zkusíme jít nahoru, doufám, že nás nikdo teďka neschodí. Uvidíme. Každopádně tady to asi ani, tady to prostě bude k ničemu si myslím, jako, protože tady ta mapa je fakt špatná. Ok, jdem to zkusit. Ok, doletěli jsme si krásně semka. Jak jste si mohli šnout, tak jsem si dal fall damage, protože jsem strašně špatně brzo, nebo, protože jsem špatně vyskočil jsem pozdě. Ale jsme aspoň tady na střeše. A já si potřebuji vyskočit, hej. Ok, jdeme tudy. Ten týpek je tady a my nemáme vodu. Ok, měj se hezky. Tak jo, nice. Máme další výhru. A můžeme jít na další arénu. Ok, tak jo, jdeme na další třetí arénu. Jsem se zvědavý, jak se vám to podaří. Já bych chtěl jednu takovou jinou mapu, protože na ní prostě stále čekám a pořád nic, ona je prostě velká a tam se můžete vystavit fakt hodně vysoko. Tady ty mapy jsou jinak úplně všechny malinký a to je fakt nápad, protože moc daleko si nezaletíme. Ale i tak můžeme to zkusit, tak jo, potřebujeme si tady udělat lodičku. Hopity, tak a jdeme na to. Doufám, že nás zase tady nikdo neschodí. Zatím po nás nikdo nejde. Tak, dáme si golden apple. Oh, on po nás hází. Oh shit. Ok, jedeme. Ok, vyskočili jsme si. Tak jo, dáme si regen. A jdeme tady záda hezky. Ok, máme prvního. Tady je další. Oh shit, tady jsou dva. To není dobrý. Oni jdou po mně nebo co? Ah, nice. Ok, tak jo. Máme další třetí win. A já fakt si chci počkat na tu mapu, takže doufám, že ji tady teďka budeme mít. Sakra, prostě pořád nemůžu najít tu mapu, pořád prostě je tady jiná mapa než ta, kterou chci.
Ach jaj, prostě tam ta mapa je fakt dobrá, tam se můžete vystavit úplně do vzduchu a proletíte se prostě na ten střed a můžete tam být co nejdřív. A tady ty všechny mapy jsou strašně malinký. Fakt na ty rankedy se tady ta taktika moc nehodí, ale já jsem si řekl, že to prostě chci zkusit. Spíš to zkoušejte prostě na nějakých jiných modech, ne na ranked Skywarsech. Tak, musíme se tady trošku oblíct. Vodu si dáme sem. A jdeme nějak na to. Půjdeme tudy, doufám, že nás neschodí týpek nějakej. Tady se už k nám staví jeden. Asi nás bude chtít možná schodit, nevím. Já si tady dám vodu. Dáme si tady loďku, tak jedeme. Woo! OK, vyskočili jsme si. Oh, va. I believe I can fly. Oh, máme luk. Super, a s tím jabkem už nás asi nikdo nezabije. Takže já si ho dám. A jdeme ho zabít, kde je ten týpek, on se tady někde staví. OK, je tu, pojď sem. OK, čus, měj se hezky. A jo, ty pořád běžíš, jo. Hop, pojď sem, nice, vyhráli jsme.